Takže dobrý den, nám mám pánové děti všeho věku, vítám vás u nového videa od Míša Mr. Míšák a Lenov.cz. Hello. Zase mám nízký DPSka, proč ze začátku to má strašně malou citlivost? Jsi DPIčka. Jo, přesně to myslím. Ne, ne, šetří náboje. Ty jsi taková... Takhle se musíš střílet. A hrajeme hru Killing Floor? Kdyby to někdo nepoznal? Jako minulé. Tyve, já jsem to měl uploadnout. Ty mě normálně zpomaluješ. Jsem říkal, že to uploadnu a ty o mě normálně přinutil hrát. I don't care. Prostě... No, prostě bugger. Hele, Dust. Kdo je Dust? To je z toho? Prostě, hej. To je z toho, hra o trůny? Ne. Tak ne. Ty vole, ty hlavy mi nějak nejdou. Počkej, teď, necháme ho, necháme ho. Proč jsi chtěl nechat? Tak, je to kousek. Jo, potom když tak můžeme kempit nahoře, to on jsem hrál na hard. Tam tady jsou tři ko... Tady jsou tři ty... Tady jsou tři... Tam tři co? Tři samci. Tři patra tam jsou. Ty, jak je to daleko. To je hodně daleko, to nejdál. Ty jsi se pečeru. Ty už jsi jak fír, vždycky mi taky vyžíral všechno před nosem. Taky ti miluju. Všechny zásobáky vždycky mi před nosem čornul. Sakra, já mám, nemám na MP7. Já mám na svoji oblíbenou věcičku. Jakou? Flamethrower! Já jsem myš. Sakra. I don't care. Já nevidím. Když jsme asi nepřišli, hele. Tudy. Jasně. Kolik tě stojí ten flame? Nevím, nějakých 500 něco. Mně stojí... Pardon. Trochu. Ulítlo, sorry. Tak já vím, že tě stojí víc, protože já mám slevy, no. Já mám taky jakoby slevy, jo. Ale ne na tohle. No na tohle ne. Tak zůstaneme dole, ono to tady není zas tak těžký, že jo. Hrajem na Beginra. Ne, já si. Proč hrajem na Beginra? Protože to ještě neumíme. Počkej. Já chci dát hlavu. A brokolice. Hello. Hele, myslím, tam je tamhle něco na zemi. Kde? Je tamhle. Shotgun. Shotgun rain. Hello, pane s Benjem. Proč se mi to nějak seká? Je taky chvílema. No, prostě chvilku jdu a pak se mi to jo, sekne. Jo, no přesně tak. To je asi serverem, nebo? Jo, to je serverem, máme ping přes 100. Co to zase vybral za server? Netuším. Se prostě čapnul náhodně. Teta z Ostravy! Kde je ta poslední, o. Oh. Poslední co? Samo taky pošetřit. Kolik máš? 1100. No já 700. A ty jsi skupoval to? Já si koupím MP5. Prodám shotgunu. Já si teď konc nekoupím asi nic moc, nebo počkat kouknu. 400 mi to dá, 400, sakra, počí mi stovku? Tak no. Tak sem pojď. A dobrý, mám trench gun. A ty ve mě se seká. Já se taky budu kupovat trench gun. Ale mám málo zásob. Tady máš? Jo, super. Já jsem to sebral. Jdem nahoru, pojď. Já jsem to sebral. Pojď nahoru. Tady na hard se kempí úplně nahoře.
Jenže my nehrajeme hard. My můžeme běhat libovolně po mapě. Já vím. Tady máš další aimo. Asi jo, aimo. Lejmo. Tady to bylo vždycky zaveldovaný. Já to nestih. XK! Ha? Aaaa! Tyro! Kevlar. Máš plnej, ne? Mám plno, no. Jak? Aimo. Naboje, ty se mi hoděj pořád. Teď se mi to zase seklo. Mě taky, ale to bojím ti, že jsem tam objevil nový trader. Wow. Mě, za sebou. Tady padaj, vole. Hej, čo to od boku? A, babička. Dobroš. Ty jsi mi vyžral tetu. A ona za to hlavně nemohla. Ne. To mohla za všechno. Nazdar, kucí! Zachránil jsem ti... jak to říct? Aaaa, ty parchante. Tohle. Co mi... To je ten novej voblek. Víte, kolik mě stál? Teď se mě naštvali. Taky proto před něma zdrhám. Teď jsem si koupil akimbo. Zadarmo, ze země. Hukot. Tady nikdo není. Klidně tam, že ty podoj. Mě to vadit nebude. Tak určitě. Hodnej kluk. Ne, já vůbec netuším, kde kam mám jít jako. Já vím jako. Jo, tady je trader. Babička, já... Co na mě křičíš? Já ti žádný slevy v Kauflandu nedám. Budeš muset. Tam má takový pupek, ty. Tak. Takže. Exku prodám. Mám 7 kilo. Musím si šetřit na Husk Fireball. Pak to bude zrušit. Kde to je? Úplně někde vzadu. Tady. Mířím ti na hlavu. Já vím. Nevíš, že už ti nemířím. Budeme jen tak běhat, nebudeme někde kempit nahoře, jo? Co mě jebeš? Tyva, já jsem si mohl koupit trench gun. Chci do něj koupit? Máš ještě čas? You see me rolling like dolphin. Zas dobrý. Tak jo. Tyva, a proč je ten trench gun? To je strašně dobrá zbraň. Jo? To jo. A ten salát, tyjo. Dobrý, že tady nikdo není. Teď jo. Za 15 teren. Já vždycky, když vyskočím, skoro vždycky, jak mi ping spadne na 68. Hele, Broxna. Tady je Broxna. Já ji nemůžu sebrat. Protože si tě tam nevejde. Neříkaj, tyjo. Jasně. Protože se tě tam nevejde. Jdem dolů, ne? Já tady budu běhat. Jo, 40, no. Tak jak myslíš, jo? Na tebe budou chodit ty vole ze zhora, já půjdu dolů. A to jsou na těm cajku, tady u mě nikdo není. Jej, nazdar, kucí. O, s váma je taky nuda. Taky nic nevydržíte, koci.
Další sekera. To je blbý, že se ta MP5-ka s... Co dělá MP5-ka? Se rychle to... Čekej šéfe, přebíjím. Hodnej kluk. Nazdar babi! Ty vole, já jsem stovku. To nechceš. Ale chceš. Ale nechceš. Nazdar Míšo. Čus. Budem chodit spolu. Tak jo. To je zase tady ty jo. A my už spolu chodíme, no? O, to nikdo neměl vidět, sakra. Já jsem hroznej, co? Ano. To bylo tajemství přece, Míšo. Promiň. Já se zlepším. To by si měla. Teď jsem všem pchnul a mu vyžral já. Já vím. Tak axku prodat? Katana. Tak. Už jen 2200 a mám na Husk Fireball Launcher. Můžeš říkat Evžena? Tak jo. Tak jo, Evžene, kam jdeš? Přeskočit to. Ha, jo! Já nejsem tvůj pet ze Torchlightu dvojky. To nebyl Evžen. Tak jdeš jo? Ano, jdeš jo. Je, pamatuješ ten si televize? Jej, do těch jsem vždycky střílel. Ne, v realitě. Aha. Já myslel v realitě. To je tady druhá, aha. Babi. Has in my to play Modern Warfare blbina 3. Co tady děláš do mě? Já myslím, že za mnou jdeš ty a ne tady ten blbec Benjam. Je s nima sranda. Nazdar, neviditelná holka. Tak ale jako máš určitě. Svou, máš za svou tetu, už ne. Co? Je s nima za svou tetu. Já jsem přišel tatínek. Aha, ale měl za svou tetu. Nazdar, neviditelný holky. Gimme sad. Tak určitě. Nindo. Tak jo. Jo, vlastně už můžu. Míšo? Dokup si armor. Mám. Víš, co tě čeká? Ne. Ne. Netrefíš. To moc se neumí trefit. Ty jsem tě trefil. Jo, to jo, ano. Netrefíš. Netrefíš. Jako sakra. Ty blbec. No. Jo, ninja. Ale to. Ne, možná se někdo připojil. Hlavně, že já se ne, to je film, ale. No, tak ale já to mám na blízko, že jo, ty můžeš střílet. Ty jsi se strefil. To bylo do toho sloupu. Ne, nebylo. Jo, tak uvidíme. Sundal jsem si...
Ha? To udělal kdo? Já ne. Máme tady cheatera. Sakra. To pak. Slyšel jsi to? Jo. Já jsem nevěděl, že kapslukem je to. Já jsem slyšel i sebe. Co? Já jsem slyšel i sebe. Cože? Když já jsem tě neslyšel. Já jsem se slyšel, ale nic jsem to na to nemačkal. To je divný. Prase. Použij shotgunku. Nemám. Aha, no. Když do mě rejpuje ze zadu. Tak jste v pitli. Já jsem tady taktický. Fitness time. Opa, fitness time. Já jsem tady v mezipatře. Nic mi tady nechybí. I tam chybím. Ne, ne. No nějaká vyžíračka mi tady vážně nechybí, ty jo. Mr. Piggy je můj. Because he doesn't know. Nazdar babi. Babička hoří. Už dohořela. Myslím, že to je nahoře ten čop, ne? Asi jo. Jo je. Cože? Já jsem tady přede mnou viděl nepřátelé. A on potom prostě zemřel. God. Prostě nepřítele jsem tam viděl, víš co? A on prostě potom zemřel. Asi někdo zabil někoho jinýho, tak prostě upadnul. Prostě upadnul o kámen. Kamenem. Nádhera. Tak úžasný. Jako určitě. Tak. A koupím si... Ještě tohleto. Koupíš si. Koupím si tady tu úžasný janou zbraň. Co to je? NKB 42. Z kopčáku. Náhodou víš, jak je to boží zbraň. Z kopčáku. Nejsem z kopčák. Se nevěděl, že Pyro je z kopčák. Mám mu zase něco zaspívat? Jo. Čus! Zníš úplně jinak. Co? Zníš úplně jinak. Jak? Tak nějak divnějc. Chraptivějš. Retardovanějc. Já takhle? Ne, hůř. Oho. Ale spíš zníš jak malý děcko, hlavně. Ty vole. Oh. A jdu do mezipatra. Ne, já musím pomoct Lenůvkovi. Headshot. Bitches. Co si myslíš, že dělá? Čus? Přijde prase. Já vím. Ale odkač? Toť otázka. Kde je prase? Už jde? Že jo? Jo, prase jde. Kde? Je tamhle. Ty vole, on má skin na hasiče a má to, víš co? Jaký paradox. Taková ironie. Tvoje sorry, Mr. Spengem. Prase tamhle, u něj. Nevím.
Vidíš, tady se vždycky... Takhle se vždycky tady kempí. Jasně, kempí. My se tady kempíme, ale... Vidíš, že bych tam byl? No, ale byl jsi tady celou dobu. Ninja. Tady pak je poslední burger. Burger King. Von zum Ammo. Table bet. Dobrý, jenom jsem. Já mám full. Kdo ho zabil? Možná on. Když tady byl s náma. No právě. Ani nevystřelil. He's a spy. Tak si ho podal nožem. Tak si ho podal nožem. Found some ammo. Kolika ti je? Sedmička. Grenade launcher. Ne. Jo. Utíkám, utíkám. Já budu tady takhle blbnout. Tak já budu s tebou. Potřebuju nějaký healing Jak se to nádherně točí. A dole nic není. Je tam duha. A co tady? Beral! Beral? Beral. Je napsaný hor. Hor ke. Hor, horzain. To je to, horzain, to je ta, asi ta, něco jak Umbrella Corporation. Fuck it. Takhle se to poreší. Ne. Vypálím jednu výstražnou. To nebyla jedna. Tak, pojď. Beru si tu, ty si ber toho velkýho. Hotovo. Já taky. Já jsem měl těžší. Neřekl bych. Tak ale já jo. Predita to je v pohodě. Jak padaj, tyve, kdybych mu dal headku za... Jak měl padal, tyve, to bylo husté. Proč? Jestli mě můžeš healnout. Ty vole. Ty vole. Co pak bys rád? Někoho zabil. Jasně. Ale tady máš babču. Už ji tu nemáš. To mi bylo jasné. Nazdár! Tak to je pozdravíme jinak. Jsi to takhle pomalejší, ale co? Deprase. Oh, hello! Ani se netrefil. Já jsem se trefil. Ale to prase. To prase, to jo. To mě tu rejpuje. Nevěděla. Ty vole! Ooo. Oh my god. Poslední. Barrow. I like trains. I love trains. I like trains. I love them.
I like Ninja. Ninja bugger. Ty vole, kolikátka? Hej, on má explosiv na raz, dva, tři, čtyři, na pětce. Hm. On si kupuje totiž ty pipe bomby. Pompy. Ty dávají. Ty dávají strašný damage. Damage. Damáš. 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 Tady je head. Tady je hand cannon. Na zama. Ojo. Cože ty máš za zbraně? Fireball launcher a granátomet. Grenade launcher. Fireball launcher a grenade launcher. A ten, který máš ty grenade launcher, je docela na nic, protože je jednoranej. Není, je boží. A státní to neunesu. Kdyby si někdo koupil dva grenade launchery. A tu. Ty vole, myslím, že tam jde zombík. Tak brzo jo. No tam, ty vole, kolik si koupil těch. Tady je bullpup na zemi. Tak pojď ke mně, brouč. Ty vole, on si sem hodil pipe bomby. Pojď ke mně, broučku. Hele, teta. Ty nejsi u mě. Jsem. Akorát se koukám, kde jsou. Tamhle jsou. Tak jo. Tamhle byli. Okej. Okay. Tamhle jdou. Tamhle šli. Tady jdou ze zora. Tak šli. Na zarkucí na zemi. Bangarang. Nazdar, tati. Prase. Co to slyším? Prasátka. Hora je. Ty vole. Co pak? Kolik z toho měl za sebou, ty vole. Tam další prase. Ani se neškrtlo. Slow motion rozprašovač krve. Ups, Míšo heal. 37 HP, tak heal. Babi! Někomu to naholím ve velkém stylu. Ty vole, já jsem jdu a ona ho zakopne. A umře. Já mu to naholil do ksichtu. Big gun. Ne, mě ne! Tak komu? Tak jo. Co tak jo? Tref se, do mě. Já se do tebe nechci trefovat. Já zabiju tradera. Traderku. Tradera. Ten zvuk už neštve. You don't say. Hello there. To je jak sto? Z nějaký Half-Life. Oh. Mně se chce na základ. Teď už je, myslím, že poslední nebo předposlední kolo. Předposlední. Předposlední. 10. je předposlední, 11. je poslední. Tak jo. Jde to trochu pomalejš. To je jasný. No že to pomalejš dáváme, ty kola. Když je nás tady jenom polovina hráčů. Teď to řeknu a připojej se. Z kopčáku. Já už to dávno nemám.
Co nemáš? Tu pistolku. MMKB 92? Nebo 42. To bylo něco mezi tím. Ups. Oh, double kill. Mě to buchl, když mi to ubral HPčka. Hele, babi. Tady se neprochází. Naše jiný hodiny už skončily. Jo, ty už mě healnul, dobrý. Ty si strašně rychle zničíš aimou. Ani ne. Ne aimou, armor. No to jo, na to jsem šikulka. My víme. On to někde zaveldoval, on tam někde kempí. Nevěděj. Ty hoříš, já taky. Ale mě to neubližuje. Sej mi ho. Ty jsi taky parťák na něco, ty vole. Když se potřebuju přebít, ty vole. Já přebím svou dobu. Takovej double kill. Taky slow-mo. No, zrakuci. Rachejtva? Omega hoši, to už není prdel. Není no, ty umíráš! To je optický klám. To jsi říkal, že to je umírá? To je nahoře. To jo. To je mě u prdele. Co tam ze zadu střílíš ty? Ty mě nesar. Epic slow-mo fight. Prosím, ohnivej. Because I'm awesome. Ne, nejsi. Yes, I am. Ne, nejsi. Yes, I am. Ne, nejsi. Go fuck yourself. Ne, nej. Jen běž. Ne. Ne. Ty jsi mi to vyžeráš. Já potřebuji ammo. Víš? You know. Moje. Kolik máš u sebe? Já mám 8. 4. Aha, no. Tak ty jsi nakupoval víc jak já. Nepovídej. You don't say. Teď mám 3,5. Já 8,6. Ano. Strašně drahý náboje. Teď se musíme zakempit nahoře. Tak tam utíkej zlato, já budu rushovat. Ne, je boss. No právě. Tak ty si zemřeš. Ne, zůstaneme dole. Stejně to nestíhám nahoru. Jep. Čau. Čau. Jo, strach. Co? Ten je druhý patro. Takže bude skákat k nám. Ty vole! Kde? Nad tebou! To se mi jaksi nepovedlo. Jaksi ne. A tam tomu hoří prdel. Tomu druhý. Kde ty vole? Nevím, někde v prdeli. Někde u mě. Kde u tebe? U tebe jsou jenom zombie. Takže on. Don't panic.
I don't panic. I just scream. Okay. To bude dobrý, Míčo. Já vím. Hele, on je hnedka pod tebou, ten Sam. No, jde za tebou. Co? Ten Sam jde za tebou. Jo? Tak ne, nejde, on to tam proběh někam. Že je někde u mě? Ne. Nevidím ho. Ne, ale já říkám o tom bossovi. No, ryč? Tady je. Tady. Oh my god. Já ho zabil, ne? Ne, ještě ne. Jo, já ho zabil. Já jsem živej. It's raining money. Já jsem zrovna přebíjel. Já tady rozhozuju prachy. Já taky. F10, už mě to nebaví. F10, já jsem dal F11, aha no. Tak jsem asi přestal, nevím. No jest prostě, se má když tak loučím, já nevím, jestli jsem to vypnul, já jsem na zmášku F11 a nevím, co to znamená, takže zatím, mějte se. Čus.